Takže ahoj lidi a tady ten blok mě štve a je tady se mnou slepice Zertix. A ten blok mě štve. Opakuji, blok mě štve. A jak jste si mohli všimnout, a kdo si nevšiml, tak si nevšiml, jsme na Mineplexu, jej. A teď jsem skočila dolů. A bohužel jsem nějak nezvládli a Zertix nám bude psát jenom do chatu. Ahoj Zerťo. Takže je to bohužel blbý, ale co se dá dělat? Jo, a když napíšete dík, tak vám to udělá jako, že to je sprostý slovo. Nechápu, co na dík je sprostýho, ale asi si zahrajeme si Mixed Arcade, což je tady. Bohužel FPSK jsou takové nedořešené, ale jako mám takových 30 FPSek, takže zahrajeme si mixky. Jo, dobrý. Když tak, kdybych tam měla nějaký moc chyby, takže se nezlobte. Já nevím, aby jsme se tam tak vešli. No, tady třeba. A no, co bych dodala? Co hrajem? Říkám, no to je jedno. Myslím, že hrajeme Dragon Escape. Ne, co? Ne. Takže tohle Zertixovi jde, takže já vidím to tak, že brzo spadnu. A Zerťa bude hrát dál. Já to nedám. Hoši, to bude těžký boj. To bude fakt... No. A jsme mrtví. A jdem hledat Zerťu. No, Zerťa taky mrtvej, takže nebudeme hledat Zerťu. Ale je 6, což je poměrně dobrý. Já nevím, kde tak teď ty hráči můžou být. Já hned na začátku. Tralalalala. No, takže Zertix zebnul podle něj, takže jako zebnul, no. Takže vyhrál nějaký Mercenary for Hire. Takže gratuluju a někdo tam píše haha, takže fajne, kleine, keine, meine, Killhofen, tohle je Dragons, to poznám. Už jsem zkušený. A budeme týmovat, protože kdo týmuje, vyhraje. A kdo po mně hází ty melouny? Co? Tak nic. Teaming forever a já... to jsou samý obyčejný, ale myslím, že ten Zerťa je tam takovej ten, jo, tady tenhle. Ten, co škodí. A jako mě to z lukama moc nejde. Teď jsem si zapnula zvuky, takže jestli jste z těch Minecraftových zvuků nic neslyšeli, tak promiňte. Ale nevím, jestli by to někomu vadilo. Já většinou hraju bez zvuku. Je to totálně štve. Fajn. A týmujem, jej. Dobrý, přivolává dráčky. Někam jinam. A nechci být první, kdo umře. Uvidíme, jak to dopadne. Lagging forever.
a prodám lagy. A Zertix nám asi spadl. Ne, nespadl. Tak se propadl o patro níž. Ne. Help. No, takže... Zertixe, kde pak si? Fajné, Zertix je... Zertix? Jo, Zertix je tamhle. Levitacion. Chudáček. No, takže já nevím, komu budem fandit, nikomu. Jsem zlá, když nevyhraju já, tak nevyhraje nikdo. No a omlouvám se, bylo by video dřív, jenže mi nefungoval mikrák. A jestli mi nefunguje i teď, tak fakt dlouho žádný video nebude. Mělo být už asi skoro před týdnem, ale vážně jsem se naštval. A teď hrajeme paintball. Nether. Já jsem modrá. Ano, jsem modrá, určitě jsem modrá. A neříkejte, že jsem barvoslepá, vůbec nejsem barvoslepá. Vůbec. Ani trošičku. Kde je ten Pako? Pako. Fajné. Přebarvujeme, jej. Nepifá to. Dobré. Už to možná pifá. No, tak jestli neznáte paintball, ale myslím si jako, že to je i v realitě jako dobrá hra, tak vlastně jde o to přebarvit hráče na tu svou barvu, nebo jako válka s barvama, dalo by se říct. No a modrý se nás bojí. Jdem se za nima podívat. Fajné. Ne, Zerťa. Prosím, přebarvi ho. Ne. Vidíte, ty lagy jsou na prd. Ty mě štveš, Zerťo. No. Já chci oživit mě. A teď hrajeme něco hrajeme. Tamto Snakea hrajeme, jej. Snake. Snake. Ten Super Snake je, nevím jaký, ale uvidíme. A to video mělo být z Hypixelu, pokud se nemýlím, ale jelikož teda nebylo, tak se omlouvám, protože vážně bylo bez zvuku a dodávat do toho komentáře mi nechtěla. Ne, já nechci být oranžová ovce. Já chci být modrá. Ha. Ne. Žije ještě Zertix? Nežije. Nechtěla bych.
Nechtěla bych. Lolololo. Vážně to musíme do příště vyřešit, tento problém. A myslím, že Zertě je na počítači, takže nechápu, že má lagy. Já jsem na noťasu, takže já mám právo mít lagy. Ale on nemá právo mít lagy. Jdem ničit lávu. Fandíme modrý, mám ráda modrou, takže fandíme Ne, modrá nevěra. Ne. Budu plakat. Vždycky napíše good game ten, který vyhraje. 2 kily. Co to je? To je. 2 kily. A nepište mi, že tam mám gramatické chyby. Já vím, jaká jsem. Takže jako každý se může přepsat kor ve spěchu. On je Bagley? Kde je Bagley? Zerťa. Ne. Já vždycky, když se bagnu, tak někde levituju. A většinou se mi to stává, když hledají Klastasíka. Tak tuhle mapu jsem ještě nehrála. Zdrhám. Ono tady přidali nový mapy a přijde mi, že pohnojili to Super Smash Mobs. Protože to fakt pohnojili. A pohnojili to hodně. A nejenom hodně. Mega hodně. Spíš super hodně. Protože vlastně to hodně pohnojili. A víc než hodně pohnojili. A já to neskočím. Já už to vidím. No. Já už to vidím. No. A mě určitě zabijou. Tuhle mapu jsem fakt nehrála. A já nejsem jumper. To jste možná viděli, to parkourový video, nevím, jestli to Zertě zveřejnil, ale fakt nejsem jumper. Určitě ne. Upřímně, parkour mi nejde. A upřímně chtěla bych zdrhnout, ale nejde mi to. Nejde mi to. Tady bych to vzala trošičku nad. Ne. Zabijeme Alpha Chasera. Jo, mám kill Alpha Chasera. A Zetix už bude určitě někde v bezpečí, ale... Ne. A jsem taky chaser. Slez dolů. Ty čorko. Pojď si dolů. Pojď dolů a chytím tě. Měla jsem pocit. Ta čorka vyhrál, ne. To snad ne. No tady. A určitě chce být red. Ta čorka to vyhrála. To není možné. A co to hrajeme? Jo, tamto, Turf Wars. No to je jedno. Budem spolu. No jo, takže doufám, že to bude dobré video. A co to tu děláš? Housenka za housenku a dál a tak dál. Já nejsem nějaký dobrý stavitel nějakých opevnění, na to mě neužije.
Já tady něco postavím, jako to ne, že bych škodila týmu, ale no, nejde mi to. Ní. A šut ho. No tak nešut. Omlouvám se vám, že jsem vám tady příklad do sluchátek. To jsem vážně nechtěla. A jak se říká zdravíčko? Já vím, že jsem úplně nemožná, že každý z vás by se určitě trefil. Takový jako komentáře si nechte od cesty. Já hraju tak, jak hraju a líp prostě hrát neumíme. A ani nikdy hrát nebudu líp než teď. Takže jako jestli s tím máte problém, vaše chyba. A nechci slow motion, já nechci slow motion. Teď už tam určitě nebude, určitě mě někdo zabije. A nevadí, nevadí. Nevá. To nevá. A aspoň jsem ho bouchla. No, takže jako neříkám, jakože jste lamy, ale když mi budete psát komentáře toho, a ty hraješ jak malý děcko a jako já ve svých 5 letech by to zvládlo mnohem líp a bla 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 a bla bla bla. Takže jako tyhle komentáře fakt jsou trapný. Upřímně jsou trapný. Hodně trapný. A jako každý youtuber to zná, když nějaký malý děcko se tam s váma hádá, že jako umí hrát 100krát líp Minecraft než vy, ale přitom ho hraje 1 rok a myslí si, jaký je king. A štve mě. Neříkám, že mě štvou všechny malí děti, já mám malí děti, to strádá. A ty lagy mě štvou. Lagy mě štvou a lagy mě štvou a lagy mě štvou. Ne, ten Koala Flash něco vyhrál. A už nevím co. Taková skleróza. To mi taky nemusíte psat, že jsem sklerotická, to taky vím. Ne. Nesmíme prohrát. Nesmíme. Ne. To je copyright, ten Zertix. No a teď budeme hrát něco. Počkejte, já to poznám. Já to poznám možná. Tamto skákací s dragonem možná. Já to poznám. No já nevím. Vanny Duck River, tak nic, no. Duck River mi vážně nejde. A s těma lagama by to nešlo nikomu. A zase, jako ty komentáře fakt, že neumím střílet. Jako když hrajete bez lagu, je to něco jiného, když hrajete s 0 FPS-kama. No, to teďka zrovna není, ale tak je tak 10. Co? Ha. Ďábelský smích. Jo. Ne, to není zrada. Au. To není zrada. To nebyla žádná zrada. To bylo jenom zvýhodnění mé taktické pozice. Ale mám 2 killy. Takže dobré. A kolik jich má Zertix? Nevíme, kolik jich má Zertix. Asi 0. Nebo ho nevidím. Jedno z toho. A teď jsem tu někde v háji.
A 1 kill má Zertix. Au. Nemlaď mě. Taková pomsta. Takže má 2 killy. Ale to bylo hnusný. Kurňa. Ne, ne, ne. Ne, omlouvám se za ty slova, ale oni mě zabili. Oni mě chladnokrevně zavraždili. Au. No to je jedno. To není výhodné stát na jednom místě. No, takže Zertix už vyhrává, ale promiň Zertixi. Vážně se ti omlouvám. Já doufám, že to neslyšeli jste. Dobré. Dobré, 13 kilů. To zvládnu taky, když nebudu mít lagy. No, Zertix už je dobrý, 6 kilů. Někdo mě mlátí. No, Zertix slušná Zertix. No, takže někdo vyhrál, dobrý. Super. No, tak suder psát nebudem. 3 kily, dobré. Green. A to je to za hru. To je to za hru. Human Archer. A to je to za hru. To je takové to s těma téma. Tam těma ta vitr. Já nechci být vitr, já nechci. Dobrá, jsem člověk. Takže omlouvám se, že jsem teďka flákla do mikrofonu. Já se chci schovat. Tady se nechci schovat. Já se chci schovat někde v bezpečí. Chci schovat někde, kde nikdo na mě nezautočí. Chci schovat někde dovnitř. Ale tady se moc není kam schovat. Tak a uvidíme. A já se tu schovám. A Třeba mě nenajdou. Ale mám strach, oni mě chcou. Já myslela, že tahle hra ještě v beta testingu, tak už není. To jsem dlouho nehrála mixky, takže jako už není v beta testingu, super. Jej. Ale je to blbé teda, že omlouvám se, že tahle hra mi nejde. A jinak, jestli byste se ptali, jestli už mám dobrý palec, nemám. Ještě 2 týdny ho musím mít v obvazu. Takže blbé. Fred, běž pryč, Frede. Běž pryč, Frede. A no, ty taky. A Zertix, ty a Frede, ty běž taky pryč. Ne, já jsem 1 z 5. To jsem dobrý borec. A jako, jak se oživuje? Jo, ty neví v plošném. Aha. Jsou tu ty 2 mrtví a... Jasně, 3 mrtví. A 2 vidím takhle. A 1 takhle. Bohužel, kdybych je šla oživit, tak se mi něco stane, já to vím. Já nejsem týmový hráč. A já chci vyhrát, takže jsem zlá. Ne, Fred mě našel.
No, jsem k tobě doběhla, kámo. Kousíček se na tebe byla, promiň. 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 To bylo hnusný. To byl. Tak jasně, to byl hnusný. Hnusný. To byl. Vítr vyhráli hru jako to. Jako to. No, vy tři většinou vyhrávají. Takže to bylo hnusné a teď bude za hru, já to poznám. Tamto, tento runner nebo něco takového. Já to vím, dělej. Jo, super spíš, teď to je něco takového, neříkejte, že ne. Jo, si ještě tohle a pak se rozloučíme. Neumíš psát texty za prvý a asi má pravdu. Tak. Ne, to bylo hnusný od zrti. To jsem se málem naskočila na kraj. Jejda. Takže rozluč se. A počkáme, až dohraje. Jo, a někdo mě poznal, nějaký fanoušek na YouTube. Takže bylo to super a uvidíme se příště, takže ahoj.